Vítejte. V následujících 3 videích si ukážeme, jak vznikají tyto obrázky. Uvažujeme Gaussovu rovinu komplexních čísel a v ní následující posloupnost. Zvolíme si pevně první člen posloupnosti Z0 a ostatní členy spočítáme rekurzivně podle tohoto vzorce. Například, pokud zvolíme Z0 se rovná I, to je zde, dostáváme podle vzorce Z1 se rovná Z0 na druhou plus Z0, I na druhou je minus 1 plus I. Z1 je tak zde. Z2 je podle vzorce Z1 na druhou plus Z0. Minus 1 plus I na druhou, to je 1 minus 2i minus 1. A přičteme ještě Z0, tedy I. Po sečtení reálné a imaginární části dostáváme minus I, což je v rovině zde. Z3 je podle vzorce Z2 na druhou plus Z0, což po dosazení je minus 1 plus I. Všimněme si, že to je stejné jako Z1. Vracíme se tedy zpět do předchozího bodu. A protože další body závisí jen na předešlém bodu a prvním bodu posloupnosti, dostáváme, že Z4 je opět minus I. Z5 bude opět minus 1 plus I, neboli Z1 a tak dále. Dostali jsme tak posloupnost, jejíž všechny členy se nacházejí blízko nuly, tedy neutíkají do nekonečna. Ukažme si ještě jednu posloupnost, kde členy utečou do nekonečna. Zvolme Z0 rovno minus 1 plus I. To je zde. A podle vzorce počítejme další členy. Z1 je Z0 na druhou plus Z0, což je v tomto případě 1, minus 2i, minus 1 plus I. Což po sečtení reálné a imaginární části dává minus 1 minus I, to je zde. Z2 je Z1 na druhou plus Z0, což je 1 plus 2i minus 1 plus I. Opět sečteme reálnou imaginární část, dostáváme minus 1 plus 3i, to je zde. A vidíme, že už se pomalu vzdalujeme od nuly. Další bod posloupnosti Z3 je Z2 na druhou plus Z0, což je 1 minus 6i, minus 9, minus 1 plus I. Po sečtení minus 9, minus 5i. To už je mimo naší zobrazenou část roviny, někde tam. Další člen Z4 je 81 plus 90i minus 25, ještě plus Z0, tedy minus 1 plus I. A vidíme, že se dostáváme opravdu daleko od nuly. A s dalšími členy bychom se dostávali dál a dál. Můžeme si tak už laicky definovat, co to je Mandelbrotova množina. To je množina všech počátečních členů Z0 takových, že všechny členy posloupnosti se drží blízko nuly. Později definici ještě zpřesníme. Pojďme nyní využít GeoGebry, aby toto počítání provedla za nás. Vytvořili jsme si jednoduchý applet, který k danému bodu Z0 dopočítá až 20 členů posloupnosti. Víme tedy, že tento bod do Mandelbrotovy množiny patří a tento nikoli. Jak už jsme spočítali, vidíme, že členy posloupnosti se stále více vzdalují od nuly. Otázkou tedy je, jak celá množina vypadá. Pojďme si nejprve trochu hrát s polohou bodu Z0.
můžeme zkusit například volit -2 plus i. Vidíme, že se od nuly vzdalujeme ještě rychleji a zkusme si pro lepší představu nechat vypočtených pár členů a hýbat spodem Z0. Kromě toho, že to je docela hezké, si můžeme všimnout, že už 4., 5. člen posloupnosti se chová chaoticky. To znamená, že malinká změna Z0 vyvolá velkou změnu Z6, Z7, Z8 a tak dále. Také vidíme, že občas potřebujeme vypočítat poměrně dost členů posloupnosti, abychom viděli, zdali se členy drží u nuly nebo utíkají k nekonečnu. Obecně platí, že jakmile členy posloupnosti opustí tuto kružnici o poloměru 2, pak již další a další členy utíkají k nekonečnu. Můžeme tedy zpřesnit definici Mandelbrottovy množiny, a to tak, že bod Z0 leží v Mandelbrottově množině, pokud všechny členy příslušné posloupnosti leží v kružnici se středem v počátku a poloměrem 2. Je tedy jasné, že Mandelbrotova množina musí ležet uvnitř této kružnice, ale ještě není jasné, jak přesně bude vypadat. Vidíme jen, že se posloupnost chová opravdu nepředvídatelně. Není proto divu, že množina vypadá takto složitě. Pojďme si ji trochu přiblížit a ještě trošku prozkoumat některé body. Vidíme, že když jsme daleko od kraje, je vše v pořádku a posloupnost je poměrně jednoduchá. Také vidíme, že okolo bodu I je velice těžké najít nějaký další bod, který by v množině ležel. Naopak třeba zde máme docela velký ostrůvek Mandelbrottovy množiny. V dalším videu si ukážeme, jak můžeme množinu vybarvovat.